Já jsem otec Kevin Šonis. Ahoj, otče Kevine! Ahoj, jmenuji se Rick. Neříkejte takový ty ahoj, Ricku. Já se jmenuju Steve. Ahoj, Steve! A hovno, velký auto, větší barák, největší šulín. Ahoj, jmenuji se Joseph Flaherty. Já se jmenuji Kieran Reilly a mám irskou kletbu. Ahoj, Kierane! A řekl jsi, proč jsi panic? To jsem nemohl. Zvlášť, když už má zkušenosti. No a když jsme se rozhodli, že se vezmeme, tak já jsem málem zešílel, protože, jo, svatba znamená sex. Ale opravdický sex. Já jsem hledal sex. Vždycky jde jenom o sex. Je to ta nejhorší urážka na světě. Co říkala? Ale ten je roztomilý. Nevěřil jsem mu, víš? Proč ne? No tak, měl hadí oči. Byl slepej, Joseph. No to tvrdil on! Co chcete vědět, pánové? Všechno! Jakékoliv další otázky nebo komentáře mi pošlete e-mailem na rickmamalejdick.com. To je skutečná webovka. Na naší podpůrné skupině dozvíš se pokaždé, chceš-li, že i tvé veliké problémy by se snad zanehet vešly.